Zdarec, tady je Jumper, vítejte na kanálu Jump Games. Dnes tu máme sedmou část na indie logickou hru My Memory of Us. Myslím, že už se pomalu blížíme k nějakému finále, takže možná jeden, dva party. A zjistili jsme teda, že máme najít nějaký pár, který by nás možná mohl adoptovat. A musíme se teda dostat z geta ven a najít je. A tahle malá girl nám teda říká, že si nastoupíme do vany a odjedeme kanálem teda z geta ven ve velkým stylu. Okej, okay, a co ona? Ona se tam má nepojede, jasně, nepojede? Bude riskovat prdel, ano, ano. Tak jo. Řídím to já. Okej, okay, řídím. Okej, okay, takže akorát... levá, pravá, dobrý, nahoru dolů neexistuje. Fajn. To kurva padá. Do prdele, tohle je hodně na hovno, tohle není jako na motorce, vole. Okay, I don't get it. Takže tam musím zrychlit, já jsem kretén. Dobrý, teď už to vím. Všecko v pohodě. A valíme. Aha. Aha. Dobrý, nakonec jsem to jakože vychytal, tak jako fajn. Ou, tohle jsem zase předjet. Tohle je dost nevyzpytatelný, musím říct. Tam to bylo mnohem lepší, no. Kamo, ale jak může potopit vanu nějaký kamínky, vole. Ještě tam nebyl checkpoint před tím vodopádem, ty vole. To je fakt svít, jako. Proč tady dole do prdele není checkpoint, jako. No. Píči, buď jsem moc pomalý nebo moc rychlý, ok, ok. Tak jo, tohle to vypadá asi na nějakou jako míň oblíbenou část té hry. No. Mohlo by to být teda asi benevolentnější jako. Ok, do prdele, kurva, kurva. Fakt celý znovu, ty vole. Tohle je hodně v prdeli, vole. Jedem, nebudem tady se s ničím srát, jako. Okay, můžu aj... aj do kopce brzy, vole. Je pozitivní. Okej. Okay. Jel už checkpoint? Co, vole? Konec filmu? Smrdí nějakým bosem, vole. Ukazuje nahoru, jo, je tam nějaká ruka, ona nás čapne, jasný. Všechny? Ne, jenom tu holku. Která nám chtěla pomoct. Ok, a co teď se stane? Ale, Kriegsmarine je tady. Do prdele. Kámo, ta vana je magická. Co to, vole, to tady nějak jako stoupá razantně obtížnost, jako. Jako, co se tady děje, vole? Kriegsmarine, pojď. Je to tam šupej, vole. Pojď. Per to do tých šulinoviny, vole. Oh my god, ty vole, toto. Aha. Já se tomu musím aj vyhýbat.
Okej. Dobře. Tohle to je fakt docela těžký. Tak jako bez prdele. Takže já se těm střelám musím vyhýbat, ať jako hnedka neskapu. Dobře. Pokus číslo 3, dobrý. No fajné. Pohoda. Oho. Dobrý. Aha, dostali jsme jeden hit. Laser beam. Wow. No tohle je jak nějaký Cuphead, ty vole. Aha. Zásah. Ponorka potopená. Wow. A, jsou turbáčky. A, Kriegsmarine level 2. Dobrý, tak máme aspoň opravený teda náš vzducholet. No ale tohle teda rozhodně není jako Cuphead, teda rozhodně to není tak plynulý. Okej. Okay. Laser beam, běž do hajzlu. Tak jo. Okej. Okay. Musíme se opravit. Nice, ještě jeden. A jsme v topce, vole. Tak pojď. Kriegsmarine, vole. Třetí část boss fightu. Wow, tahle to byl špatný hit. Fuck, bacha na ty zasraný. Wow. Nice, je to final stage. Vypadá to, že jsme ho potopili. Vítězství je naše, ok? Dew power. Fajn, teď jsme v nějakým bílým pozadí. A jsme... Kde to jsme, ty vole? Co pouze girl? Boje nechcou. Proč kurva ne? Boje smutné a... The couple were keen to make my friend part of their lives. I was so glad for her. She would be safe at last in the world beyond the wall. But there was only room for one child. So it was time for the two of us to part. We had come through so much together. She took out the photograph of the two of us, the one that had been taken on the last day before the invasion. She tore it in two. So we'd both have heart to remind us of each other. Then she went away, and I never saw her again. After that, I had many more adventures, of course. But that is all a story for another time, perhaps. And maybe one day, I told the girl in my bookstore, you will hear it, my dear. She was looking at me thunderstruck. Before, she said, about the girl and the boy and the photograph from my grandma. Downstairs, the shop doorbell rang. Okay, máme tady plot twist. Hra se pravděpodobně blíží konci o něco dřív, než jsem si myslel. Skončilo to tak, že ten pár mohl teda adoptovat pouze jedno dítě a chtěli tu dívku. Boy teda celý zbytek života neviděl. Až do té, když mu ta holka v tom jeho krámu řekla, že už ten příběh ale slyšel od své babičky. A v té chvíli zazvonil dole zvonek a v animačce vcházela nějaká stará paní do dveří, takže uvidíme. Okay. Tady jsme teda začínali v prvním partu. Okay, a někdo teda dole zvoní.
Je to Granny, která... která není červená. Tamhle ji nesmím, musím jít za babičkou. A. Jasně, spojte fotku. God damn. Je to ona. Achievement unlocked. Friends forever. There was some kind of magic at work, perhaps. Magic that brought her grandmother to my door that very night. We went downstairs, and I saw her waiting. At first, I froze. The girl pushed me closer, and then I recognized my friend. We hugged, and all that time simply dropped away. After all the adventures and the changes that everyone must face, we were the same two kids all over again. That's what I mean when I say life can still surprise us on even very ordinary days. And now my story is done. I dedicate it to anyone who's been forced to part from their loved ones and who has survived long enough to see them again. Tak jo, tohle je konec vážení. Tímto končí hra My Memory of Us. Hej, jak už jsem říkal, skončil teda o fous dřív, než jsem si myslel, ale myslím, že polští, naši polští sousedi vytvořili celkem kvalitní kousek. Hlavně nám to připomenulo druhou válku a utrpení Židů. Není to, co bývá úplně v mainstreamu, jako nějak často vzpomínáno, třeba takhle na té lokální úrovni, jasně všichni znají prostě Osvětím, Auschwitz a tak dále, ale týhle si drobný příběh třeba o varšavském getu, nějaký podrobnosti o samotných těch hrdinech, což mi připomíná, pojďme ještě mrknout na ty karty, které nám přibyly, a tam končíme tuhle tu Let's Play sérii a zkusím teda co nejdřív dopravit nějakou novou Gamesu. OK, pojďme mrknout na ty vzpomínky. Aha. Jo. Pana Edelmana. OK, toho jsme asi neviděli, takže Marek Edelman. Byl během druhé světové války výrazně zapojen do Všeobecného dělnického židovského svazu. Což byla levicová antisionistická politická strana a rovněž byl spoluzakladatelem židovské bojové organizace v roce 43, byl čelem povstání ve varšavském getu a byl také posledním velitelem toho geta. A poté, co povstání bylo potlačeno, se mu podařilo uniknout skrze stoky, kde pár měsíců se skrýval a na zlomku války se připojil k varšavskému povstání proti náckům. A vidíme, že se dožil poženaného věku 100 let, umřel před 9 lety. Bez měsíce, jako no. OK, to byl pan Edelman. I nám další vzpomínka chybí a zde máme nějakého pana Jana Karského. Teď vidíme, že umřel až v roce 2000, takže 86 let. Jan Karský, a.k.a. Witold, byl občan Polska a Spojených států amerických. Byl to právník, diplomat a historik a poté, co Sovětský svaz napadl Polsko, byl zajat Sověty spolu s dalšími tisícovkami polských důstojníků a během přesunu do Katyně se mu podařilo utéct a v roce 1940 v té Katyni ti důstojníci byli zastřeleni. A když dorazil do Varšavy, tak se zapojil jakožto kurýr do hnutí odporu proti náckům. A v roce 42 se mu podařilo dostat jít do geta, aby osobně zjistil, jak tam vlastně ta situace funguje a dal o tom echo spojencům.
Za svůj život se setkal třeba s Franklinem D. Rooseveltem, americkým prezidentem, který mu podal zprávy o holokaustu v okupované části Evropy. Ale Franklin Roosevelt tu informaci nevzal asi příliš vážně a spojenci se teda o tom začali dozvídat spíš až když dosedli v roce 1944 na evropský kontinent a zkazky se šířily dál a dál a dál. Zprvu tomu nevěřili ani samotní židi v getech, že jsou nějaký tábory, kde by mohli skončit. Tak jo, a tady předposlední vzpomínka je nějaký mistr Mordechaj Anilevič. Mordechaj Anilevič aka Marian Malaký nebo Anílek, což je andílek. Takže se jmenuje Mordechaj Anělovský, andělský. Byl to mladý dělník z hnutí odporu polsko-židovského původu. Velitel židovské bojové organizace, který velel varšavskému povstání v getu. Zemřel tedy v roce 43. Takže v nějakých 24 letech. No a po začátku války se pokusil organizovat únik mladých židů z Polska do Palestiny, ale byl zatčen, později byl zachráněn, ale vrátil se do Varšavy, kde vedl židovské sebeobrané skupiny a ve městech v jižním Polsku. No a byl velitelem prvního úspěšného židovského vojenského zásahu, který zachránil lidi před transportem do koncentračních táborů v lednu 43. A zemřel v podzemním bunkru 8. května 43, tedy 2 roky před koncem války, když ho tam dostali nacisti během čistky v getu. Poslední věc, máme samotný info o varšavském povstání. Takže varšavské povstání proběhlo od 1. srpna do 3. října 44 a byl to nejrozsáhlejší, nejdelší akt vojenského odporu proti nacistickým Němcům v okupované Evropě. Začalo to 1. srpna. Po 5 letech teroru ve Varšavě a podzemní vojenský odboj se Varšavě konečně zmohl a cítil se svobodně a začali vlát červeno-bílý vlajky, vycházel polský tisk a dokonce opět začala fungovat i polská pošta, která vytiskla řadu polských známek. Polská vláda obnovila provoz a povstání se připojili mnozí židi, kterým se podařilo přežít ty čistky. A kromě nich se rozhodli přijít do boje i děti, které pomáhali stavět barikády, byli messengeři mezi četami jednotlivými a distribuovali jak dopisy, tak tisk. No a boje trvaly až do 3. října 44, kdy se teda Varšava opět musela vzdát jednotkám Wehrmachtu. O tomhle varšavském povstání jsem třeba osobně nikdy v životě neslyšel, a to jsem si myslel, že o druhý světový toho vím dost. OK, ale vzděláváme se každý den. Takže a dámy a pánové, všichni ostatní, tímto teda končí toto Let's Play série My Memory of Us. Hru můžu určitě doporučit na nějaké to líné večerní pohrávání. Na jeden zátah, ok, ze znalostí teďka by to šlo projít, asi znovu bych to neprocházel, to asi nemá smysl. Řekl bych spíš, že je to jednorázový zážitek. A díky moc všem za sledování, komentáře, lajky, možná i suby, joke. A díky moc a uvidíme se u jiné série. Zdáry!